Většina online her nevydrží mít svoje servery zaplé víc než řekněme pár let. Máme nějaký MMORPGčka, které jsou výjimkou, ale mně se podařilo najít server z roku 1992, který je stále aktivní. Je to Internet Go server pro deskovou hru Go. A protože jsem chtěl autentický zážitek, tak jsem se rozhodl nepoužívat žádného moderního klienta z posledních let, ale připojit se k serveru přes Telnet, jako to dělali hráči na začátku 90. let. Trochu zvětšíme naší plochu. Dobrý. Takže, uvítací zpráva s Veverkou, s Pandou pravděpodobně, tak to je pěkný. Už jsem trošku s tím serverem něco zkoušel, takže vím, že jedna mezera 5 znamená zadejte příkaz. Seznam příkazů je pak tady. Takže já bych chtěl zkusit si zahrát jednu hru na ploše 9x9. Samozřejmě už jsem všechno zapomněl, takže Who mi řekne seznam lidí, kteří jsou online. 940 hráčů, 220 her. Hráči, kteří mají v levém sloupci vykřičník, tak jsou ti, kteří mají zájem o hru. Všem já potřebuju nějakýho, který je buď non-ranked, anebo je hodně, nebo je hodně slabý, protože nechci obtěžovat někoho, kdo je na tom dobře, tak zkusíme najít hráče. Ne, moc silný. By snad mohlo jít nějak seřadit podle ranku. Hele, tady byl 17. To zní dobře. Doufám, že nejsou ve hře právě. Co znamená Q, by bylo dobrý vědět. Okay, Q není důležitý. Vykřičník je dobrý. Jasně, to, že jsou ve dvou sloupcích, nic neznamená. Info je hru, na kterou se dívají. A to je hru, kterou hrají. Jasně. A já teď můžu udělat, že chci jenom hráče, kteří jsou od non-ranked do 15. A mám slabý hráče jenom. Takže třeba tady Hsin 3, 4, 4, 5. Všem jsem zapomněl, jak se zakládá zápas. Takže meč, jméno soupeře, tak řekněme, že zkusíme hrát proti Sneezovi, ne, ten právě hraje nějaké hru. Tady 17. Tak potřebuji někoho s vykřičníkem nejlépe. Jo, Hsin 3, 4, 4, 5. Hsin 3, 4, 4, 5. Pak barvu, tak budeme hrát za černou na ploše 9x9. Dáme si na to 10, dáme 7 minut pro každýho a 10 minut biojomy. Bum. Tak. A 9 je myslím informativní zpráva. Přijal zprávu. Perfektní. A já jsem černý, takže bych měl být na řadě jako hello. Myslím, že takhle. Výborně. Prošlo to. Tak jo.
Ovšem, já jsem za, ovšem teď potřebuju vidět plochu. Myslím, perfektní. Tak jo, potřebuji si pamatovat souřadnice na ploše 9x9 se myslím první tah může dát na C3. To není špatný tah. OK. Takže hrál doprostřed na E5. To nám ovšem nebude vadit a nenecháme se tím příliš vyvyk. Cože? Jak to, že má. Jak to, že jsou tam Cčka? Cčko asi znamená Starpoint. OK, to dává smysl, to je pěkný. Zkusím teď dát nahoru na G7. A prošlo mi to, jasně? Jasně, takže Cčko značí zajímavý body, Ečko značí prázdnou pozici, O je, že tam je, tah bílého a Gčko je, že je tam tah černého. Nevím, kdo vymyslel, zajímalo by mě, kdo vymyslel tohle a proč tam nejsou tečky místo toho nebo něco přehlednějšího, ale tak na co se dá dělat, chtěl jsem autentickou zkušenost, zážitek. Dáme C7. OK. OK. Teď dost rozdělil naše síly, tohle nevypadá moc dobře. C6. Romsiut, to není náš soupeř, to nejspíš někdo křičí do veřejného kanálu. Nevychovaný lidi. OK, tohle není dobrý, takže zkusím. Tady nás obklíčí tak jako tak. Zkusím obětovat spodek a obsadit zítřek, když dám B7. Takhle budu mít tady. Ale. OK, tohle byl nejspíš z jeho strany špatný tah, nebo aspoň se mně nelíbí. Samozřejmě já jsem tam měl prázdný čtverec, takže to taky není úplně super. Ale teď si celkem věřím v tamtom rohu, takže jdu dolů na F, na G3. Perfektní. Uf, tyjo, že skoro se mi chce od autentického zážitku upustit a sestavit si tu plochu ještě někde jinde, ale tomuhle zabráním jednoduše tak, že dám na E2, že teď já mám tady, on má tady, ovšem já ho tady svírám ze stran. OK, chce bojovat, nevadí, tenhle ten boj musím vyhrát já. F3. Teď je tady jeho jeden bílej. Sakra. Obklíčil mě. Tohle už se mi nepodaří s tím nic udělat, ale můžu se pokusit vzít hořejšek tím, že dám D3. Teď jsem ho dal do Atari, bohužel on teď hodí E1 a sebere mi můj. Nehodil? OK. Aha. Jasně, protože byl Fatary, proto. No OK. Tady vypadá, že je na tom dobře, bohužel, pořád. Tak zkusíme. A já mám všude jenom prázdný trojuhelník, no nic. Teď už to dohrajeme, dáme C2, teď už bude muset dát E1, taky že dál. Bohužel já už teď nemám moc co dalšího dělat, protože tady je jeho pozice strašně silná. Zkusím, co se stane, když dám D5, protože když dám D5, tak když on dá ze zhora, tak já to propojím s dolem, dobrý pro mě. Když dá ze spoda, tak já to propojím s horem, dobrý pro mě. Ten tah je výhodný, ať udělá cokoliv. A v každém případě ho nemůžu ztratit. On sice dal z dola, dobře, takže já jdu nahoru na D6. Dobře. On si myslí, že mi teď zničí všechno, co mám vlevo. Tak já to obětuju, to zní rozumně. Dobře, začínám se v tom trošku ztrácet, už je tam moc těch. Skoro jako kdyby vyhrál slepý, OK. Kdybych to všechno ztratil, tak pořád můžu vyhrát, pokud si zajistím horní roh. Když teď dám F6,
méně času. A tohle je z jeho strany určitě špatný tah. A tam, OK, spletl jsem se. A nelegální pohyb, jo. Uf. No, kdybych tohle to hrál jako normální hru, tak už tuhle chvíli rezignuju. Ale... Ty, proč jsem na tom tak blbě? On určitě hraje v kvalitním klientovi, kde vidí plochu hezky, proto vyhrává. A nevyhrává zase o tolik. Já teď, když dám D8, tak to ještě spojím. OK. Nevím, kdo to navrhoval, ale udělat, že Očko je kámen a ne prázdná pozice, je prostě divný. No, vlevo dole už neudělám žádný oko. Vpravo nahoře by musel být blbej, abych udělal oko. Není blbej. Takže... Takže... Ještě zkusíme obsadit pomocí F5. Aspoň pravou stranu. OK, to je sice hezký, ale... Teď já mám zeď tady, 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 tady. Proč dělá tohle? Vždyť mu to vezmu. Stačí, abych dal G6. Hra byla uložena? OK, zjevně si myslí, že tady ještě má nějakou šanci. V tom se samozřejmě mýlí, protože... Jeho skupina tady má dvě volnosti. O co tady jde? Přehlížím něco? Nepřehlížím nic? Konečně mu něco seberu. OK, teď je to jeho Atari, to je sice hezký, ale já teď dám J5 a... Yes. Tři kameny. To mě nezajímá, to už jsem považoval za ztracený. Nezájem, J3. Doufám, že budu mít aspoň nějaký teritorium na konci. Dobrý, to už jsou koncovky. Tomu už rozumím. A v tuhle chvíli už dá pás. Ještě ne. OK, vlevo to mě nezajímá, tam to už vzdávám. Takže tady teď mám GGG. Ještě 0 minut. Dobře, to už moc času nemám, ale potom ještě biojomy, takže v pohodě. Tohle už vyhraju, já už dám pás. On si pořád ještě myslí, že něco, to mě nezajímá. Zadej mrtvé. Skupiny. On zadal B7. OK, budu mu věřit. B7 ani C3 nejsou skupiny, na kterých by mi záleželo. Tak, a teď abych se vyznal v tomhletom. Jo, měl bych mu poděkovat za hru. Děkuji za hru taky. Tel. OK. A jeho jméno je Hsin. Hra už skončila, takže musím zadat jeho jméno nejspíš.
Thank you for the game too. Perfektní. Tak jo, a teď se vyznat v tomhletom. Ačko bude znamenat tedy teritorium bílého a téčko je teritorium černého. A já jsem sebral 3 kameny, on sebral 11. Takže on bál 35,5 bodů a já 14. Tak byl lepší. Měl o 2 větší rank. A taky určitě lepšího klienta. No. Ale stejně mě to strašně bavilo. Ta plocha by mohla být lepší. Možná, že tam je někdy nějaký nastavení, který mi umožní změnit ty znaky, který se používají na vykreslování. Nějaký help settings. Probability. Nějaký nastavení grafického vzhledu asi v roce 1992 nebylo úplně populární. Pochopil jsem, že ten... no, nikdo nás vyzývá, ale já už znovu hrát teď nechci. It does not look as though that player is challenging you. No, vždyť mě právě challengeoval. Zkusím to udělat znova. Zkusím udělat obecný decline. Ne, třeba už to přestalo fungovat. Nebo možná declineoval si on sám. V každém případě si myslím, že na to už nemusím reagovat. OK, tak to asi nepůjde. Změnit vzhled plochy. Nevadí. U, A, I, T. Tak jo, děkuji za sledování. Tohle byl Internet Go Server z roku 1993, 2 přes Telnet klient Putin. Tomuhle se říká retrohraní.